To je hrůza. Nebo nechytej, to se. Tady to je hrůza. Půjde jenom na bok. Koukej, on je vyčuraný, pojď na stranu. Koukej, víš to? On je chytrej. A ty jsi se vyhnul! Projetý. Je to projetý? Na branky to není, no ale... No. Pěkně, pane, pěkně! Jeden se musel tahat, druhý ne. Třetí zase jo. A nemá na. I co mají na vyjačky? Jo, půjde tudy. Ne.